Tak čau lidi, vítejte u hry Trench Warfare. Dáme play. Vypadá to, tady mám dost vlhsek. Já vlastně už musím tady nějaký koupit, aby tam přišli. Kupujeme. A vypadá to, že už tady jdou, už se tady bojuje, už se tady vidím. Tam potřebujeme nějaký bomby. Už je tam odbouchne. No, odbouchne. Tak jo, jedou tanky. Kupuju další ty lidi, ale už tam jsou další tanky. Tak jo, jdem. Další bomby tam dáme. Bomby. Jo, tady jsou ty lidi, taky to dáme na ty jejich lidi, co dáme, ty bomby. No, tady ne. No. Jo, jdem, ať postupujou vojska. Tady jich máme hodně, koukám. Jo, už jdou hezky. Tady asi tyhle dáme k ním. Tady máme jenom jednou tanky, který jsem dal. Pošleme tady další bomby. Je, tady bych je to vybombardoval. Tak, bombardoval tě. Už jdou další, jich hrozně moc jich je. Tak jo, postoupí vojska, další a tady další vojska. Další, no tohle je hrozně velká linie, ta velká. Jo, jedou tanky, všechno jedou. Postupují rychle. Běžte. Jo, běžte, všichni běžte. Už jdou. Tak jo, tady už jdou. Všichni jdou. Tady se hodně fajtí, ale docela. Tak tam pošlem nějaký bomby, abych je to bombardovalo. No, hele, už jsme skoro na konci. Už tam za chvilku budeme, jenom další vojska by šly a další. Jo, máme tady hodně těch lidí, tady máme. Tak jo, zase další bomby jim dáme. Další. Doufám, že to nezasáhne aspoň ten můj tank, co tam jede. Ale to asi ne. Mám pořád dost peněz, 66 000. No, další jedou, běžte, všichni běžte. Máme tam někoho? Jo, máme tady ještě, máme. Jo, tady se všude se tady fajtí, jo, teď mi zabili jednoho. Tady pošlem bomby. Jo, už se to hezky bombarduje. Jdeme dál, musíme postupovat. Jo, dobrý, do zákopu. Rychle. Jdou. Tamhle je jejich tank, taky nám pošlem nějaký bomby. Tak jo. Už je tam bombardujeme. No, doufám, že to nezbombarduju své muže. Tak další tady ta velká linie, to musíme mít určitě. Tady jsou ty malinký. Peněz máme ještě dost. Ale stejně teď nemusím nic kupovat, protože tohle možná asi už máme vyhraný. Tak jo, tak tady jich je hodně teď máme tady hodně. Tak jo, jdou. Střílí tam, asi. Jo, pošleme je. Jo, ale už to tam hezky smaží a už jdou a vin. Tak čau lidi a prostě čau no.